Proč Red Pill autoři měli pravdu a zažíváme krizi ženství a ženskou osamělost? Já sama jsem už několik let šťastně zadaná v monogamním vztahu, ale vidím ve svém okolí, třeba u kolegyň, kamarádek, nějakých známých, ten jeden a opakující se jev. A to, že ženský mezi tak cca 25 až 30 let, ale klidně i o něco dřív nebo o něco později, ale zhruba tak kolem těch 26 let, si najednou začali uvědomovat, že jako by chtěli děti a chtěli se vdát a chtěli mít rodinu, ale zjistili, že jak si nemají s kým, že si nemůžou najít dobrýho chlapa. No, ale co tak vidím, že ti Red Pill autoři měli pravdu, tak je to, že oni strávili mezi svými třeba 18 až 25 lety prostě tady tyhle roky svého života, kdy si měli hledat toho partnera a začít na tom pracovat, tak strávili tím, že chodili z jedné party na druhou a střídali jednoho chlapa za druhým v nezávazným uh, v nezávazným nevím, páření se třeba řekněme. A najednou ta holka, jí 26, a jí najednou došlo, že to, aby měla dítě, tak už by si měla sakra pospíšit, najít si někoho. Teďka cca 2 roky, než se zasnoubí, než zhruba 4 až 5 let, než prostě to dítě konečně bude na světě. A já to vidím pořád, že tady třeba 5 holek, který takhle znám a pravidelně jsem s nima v kontaktu, si prostě nemůžu najít partnera. Ale oni mají třeba každý 2 až 3 měsíce novýho partnera, když už nějakýho najdou, takzvaně v trochu dlouhodobějším vztahu. Vůbec ani nevím, kolik mají a měli sexuálních partnerů, ale myslím si, že to bude opravdu hodně. A oni si myslí, že prostě budou mít ten vztah, ale prostě nemůžeš mít vztah a zároveň se chovat promiskuitně a jakože single. Oni mají vztah, ale přitom pořád chodí na ty party a chovají se, jako by byli single, dávají prostě vyzývavé fotky na Instagram, jak se oblíkají každý den. Nemůžeš prostě chodit po ulici ve spodním prádle, chovat se jako single a přitom chtít, aby ti ten partner byl věrný, aby si se s ním založila rodinu. A prostě absolutně nechápu. A taky si všímám toho, že odmítají člověka, který by se s nima hodil do toho dlouhodobého vztahu, který by byl prostě dobrý manžel materiál, tak toho si okamžitě bloknou anebo ho dají do friendzóny. A jak si potom mají najít někoho, když odmítají dobrý chlapy a pořád se tahají s nějakýma proutníkama, kteří jim nikdy věrní nebudou a ani děti mít nechtějí. Jakože tady ty holky si myslí, že změní nějakýho Kasanovu, který nechce mít nikdy děti, má 3 další holky kromě nich a oni si myslí, že to je lepší volba, že on se určitě změní, jakmile s ním budou a že s ním budou mít děti a odmítají všechny dobrý chlapy, kteří by se hodili na monogamní manželský vztah. Určitá věc je jako hypergamie, to znamená, že ženy chtějí vždycky někoho, kdo má lepší status a chtějí toho nejlepšího chlapa, jakýho můžou mít. Ale na druhou stranu, tady tohle není už žádná hypergamie, to je za mě čistá demence. Protože pokud chce teda žena mít manželství, děti, rodinu, měla by si najít partnera, který ukazuje jako nějaký green flags a známky toho, že bude dobrým manželem. Samozřejmě nějaká hypergamie tady asi taky funguje, ale mně přijde, že tady tyhle holky hledají jenom jako vzrušení, drama, něco, aby se nenudili, protože jim přijde, že ten normální vztah s normálním partnerem je prostě jako nuda. Že když se 2krát za týden nepohádáte a nehrozíte si rozchodem, takže to je jako nuda. Nebo že nezjistíte, že vás nepodvádí nebo si píše s někým jiným, takže to je jako nuda. A taky vidím to, že ty holky jsou právě ve vztahu jenom kvůli penězům. Že to je jako obrovský faktor. Jestli má někdo auto, jestli za ně zaplatí něco. A když se jich jako zeptáte,
tak oni řeknou, ne, já jsem nikdy nebyla s nikým kvůli penězům. Ale vidíš tu její historii, těch jejich vztahů a vidíš, že určitě byla s každým z nich kvůli penězům. Další věc je, že ta holka je extrémně protivná. Jak chceš jako přilákat svého budoucího manžela, když jsi extrémně protivná, máš pořád jenom špatnou náladu, jako nejsi vůbec ani komunikativní, neusměješ se nic. A ona se diví, že jí nikdo jako třeba nezastaví na ulici, nepožádají o telefonní číslo, nějaký kluk, který by byl podle jejich třeba představ vzhledově, že se prostě o ní vůbec nezajímá. No tak si uvědom, jako jak se chováš, že jo? Jako všichni dobří chlapi se ti vyhnou obloukem, protože nepotřebují mít doma žádnou takovouhle fúrii. A tady tyhle holky třeba už mají prostě přítele, třeba ty 3 měsíce a už jakoby jsou takhle spolu, jo, dalo by se říct. A ty holky si myslí, že to je v pohodě. Že mají třeba na Instagramu nebo třeba i na Tinderu otevřených dalších 5 konverzací s dalšíma 5 chlapama. A jim to přijde jako naprosto v pohodě. A když ten jejich přítel se mu to nelíbí, nebo se mu nelíbí, že sama chodí o víkendu večer na diskotéky bez něho a vůbec jako neví, co ona tam dělá. Takže on je jako insecure. To je taky další jako častý jev, že ty holky si myslí, že když ten partner vyžaduje po nich věrnost, že je insecure. Ale kdyby náhodou tohle dělal ten chlap, tak ona samozřejmě se s ním rozejde. A tady tyhle holky jsou jakože mají velký nároky na to, co jim partner musí platit. Nechty, make-up, kadeřník a všechno. Ale oni sami nemají žádnou takovou tu feminní jako část, že by byli ochotní jako vařit, uklízet, nebo aspoň být milý a hodný. Ne, prostě na to se nějak jako v tom procesu zapomnělo. Že podle nich, podle tady těch holek moderních, prostě musí jenom dobře vypadat a to je asi tak všechno teda vlastně. A já vidím, že v tomhle fakt ti red pill zastanci mají fakt jako pravdu v téhle době. Nebo je to možná jenom to, co vidím já. Možná, že to tak jako není. Jo, samozřejmě to jako není 100% žen, co tohle mají. Samozřejmě je spoustu žen, který se vdali v 18, ve 20 měli děti, mají šťastnou rodinu, jako úplně v pohodě. Nebo třeba někdo mít děti nechce. Někdo nechce mít ani vztah. Jo, samozřejmě, naprosto v pořádku. Ale právě si hodně všímám tady toho trendu těch osamělých žen, který se strašně diví, proč je nechce žádný dobrý chlap. Přitom odmítají právě všechny dobrý chlapy už předem vyřadili tady tím úplně nevhodným chováním. Chlapi konečně zjistili a vymanili se z friendzone. Když ta žena si je dala do friendzony a chtěla je jenom využívat pro nějaký materiální věci, nebo aby ji odvezl a sestavil nábytek, ale chtěla po něm, jakoby, aby se choval, jakoby, že je s ní ve vztahu, ale přitom ona mu nedala žádný vztah, nic, jenom ho využívala. Tak ti chlapi konečně v téhle době mají sílu odejít a říct prostě, dobře, nechceš se mnou vztah, tak naschle a odejít úplně. A to je určitě ta hlavní věc toho, proč teďka zažíváme tu ženskou osamělost. Protože ty holky najednou nemají takhle tu skupinu takových těch obdivovatelů a těch marných simpů, kteří by byli v té friendzóně uvězněni a všechno pro ně dělali. Najednou nemají. A to je jako velmi dobrá věc pro ty muže samozřejmě. A je to i velmi dobrá věc prostě pro ženy, které jsou normální. Které jsou který prostě chtějí ten monogamní vztah normální. Který jsou prostě normální a řekněme nějakým způsobem jako slušný a prostě tak, jak by se žena měla chovat. Jak by se měla chovat, pokud chce manžela a děti a dlouhodobý šťastný vztah?
spoustu žen si prostě těch věrných chlapů neváží. Přijde jim to s nima nuda a taky se rozvádí kvůli naprostý kravině. Prostě se rozvádí, protože se připadá, že nebyla šťastná. A potom za půl roku zjistí, že vlastně šťastná byla, jenom si toho nevážila. Nevážila si toho, že ten její manžel nikam nechodí, je pořád jenom doma, je jí k dispozici, je věrnej, je spolehlivý. Ona si to prostě nevážila, protože jí to nepřišlo jako dostatečně vzrušující. Ženy pořád hledají něco, tady tenhle typ těch žen, pořád hledají něco, co nemůžou mít. Nemůžeš mít jako partnera, s kterým je to absolutní jízda, do kterého jsi šíleně zamilovaná a poblázněná, tak tohodle prostě nemůžeš mít dlouhodobý manželský vztah, protože nějaká taková zamilovanost a poblázněnost je něco úplně jiného, než jako dlouhodobá láska. Lidi si bletou nějakou chvilkovou přitažlivost a zamilovanost s láskou. Že láska je něco úplně jiného. Určitě jako není dobrý brát si někoho, kdo je ti fyzicky odporný, to samozřejmě jo. Ale je jako dobrý být v dlouhým vztahu s někým, kdo, řekněme tě na první pohled, až zase tak jako nevzrušuje, nebo jak to mám říct, a kvůli kterému nespíš a nejíš, ale právě někoho, s kým se cítíš bezpečně a dobře. S kým není žádný nahoru a dolů, s kým je prostě stabilní pohoda. Do koho třeba nejsi od začátku poblázněna, ale právě jakoby až postupem času, kdy se poznáte, tak se milujete víc a víc. Že to přesně naopak. Není to jako žádná telenovela a romantický film. Jako tady tohle je prostě jenom můj názor, čeho si všímám a co mě tak zaujalo. A určitě samozřejmě pokud žena chce jenom chodit na párty, být promiskuitní a tak dále. A pokud to tak opravdu chce, samozřejmě to je v pořádku, je to její volba, že jo, samozřejmě já neříkám nikomu, co má dělat. Ale já mluvím tady o tom, že holky chtějí chodit na párty, chovat se promiskuitně, dávat své polonohé fotky na internet, ale zároveň chtějí mít partnera, který jim bude věrný a chtějí mít děti. A to jsou dvě věci, které nejsou k sobě slučitelné. Prostě pokud chceš teď, kdy je ti 28, mít manžela a děti, no tak si těch posledních 8 let prostě neměla strávit vyšukáváním úplně s každým, koho si potkala. To je jako jasný. To je přesně to, o čem právě mluví tí Red Pill. Tady o tom, že žena je nejvíc jako nějak žádaná zhruba ve věku 20-23 a oni právě ty ženy ztratily tady ty nejlepší plodný léta tím, že jenom prostě chlastali, pařili, byli promiskuitní, tak je ztratili. A přitom tady ty plodní léta měli strávit tím, že hledali právě toho manžela. A teď je jim 28, oni by strašně chtěli toho manžela, ale všichni dobří chlapi už jsou buď to zadaní, anebo je nechtějí, protože nějak znají jejich minulost nebo ví, jak se chovají. Prostě už je odpudili tady tím svým chováním.